Kdysi ve 40. a 50. letech se po nehostinných šumavských lesích pohybovali nenápadní mužíčci, kterým se říkalo králové Šumavy. Byli to převaděči, kteří převáděli uprchlíky nebo západní agenty přes státní hranici mezi Československem a Bavorskem. Jsou dodnes obestřeni tajemnou aurou a jejich činnost navazuje na původní šumavské pašeráky, kteří pašovali neproclené zboží. Zaměřím se zde hlavně na dva nejznámější krále Šumavy, Josefa Hasila a Kiliána Novotného. Nejdříve se podíváme na historii šumavských pašeráků. Šumavští pašeráci fungovali na hranicích mezi Čechami a Bavorskem prakticky od středověku. Byli to většinou muži v tmavém oděvu, kteří po nocích procházeli neprostupnými šumavskými lesy a bažinami a pašovali cukr, sůl, lihoviny, mouku a mnoho dalšího. Jejich řemeslo vždy obestíral duch romantiky a obyčejnými lidmi byli vnímáni velice pozitivně. Téměř každá oblast příhraničí měla svého krále hranic, německy Grenzkönig. O nich se vyprávěly různé příběhy a legendy. Vyprávělo se o jejich tajných stezkách či příhody, při kterých se jim podařilo nachytat celníky. Povolání pašeráka se často dědilo z otce na syna, který byl seznámen se všemi skrytými úkryty i triky, jimiž přelstívali celníky. Vrchol pašerácké aktivity nastal roku 1784, kdy byl vyhlášen státní monopol zakazující dovoz brazilského tabáku. Úřady si přáli nahrazení domácím tabákem z Uher. Brazilský tabák, zvaný Brizil, byl ale volně k dostání v Bavorsku. Pašeráci tedy měli o živobytí postaráno. Během napoleonských válek se přes Šumavu hojně pašovaly zbraně a nacházely se zde hordy válečných uprchlíků. Tyto hordy často klidně procházely kolem rakouských stráží, které neměly odvahu je zastavit. 23. prosince 1806 došlo k otevřenému střetu, kdy asi 150členná skupina českých a bavorských pašeráků zaútočila na 43člennou jednotku celníků. Nakonec se úřadům podařilo tyto bandy rozprášit až nasazením polních myslivců, což byly elitní vojenské oddíly. Pašeráctví na Šumavě zažilo ještě jednu podobnou bouřlivou renesanci v revolučním roce 1848. Často se uvádí, že pravým králem šumavských pašeráků byl tabákový Petr, jehož pravé jméno nikdo neznal. Šumavští horalé, obyvatelé tehdejších horských dvorců, tabákového Petra prý vždy upřímně vítali a hostili, protože přinášel brazilský tabák. Zemřel na pašerácké stezce v roce 1913. Konec původní pašerácké tradice nastal v roce 1918, kdy se rozpadla rakousko-uherská monarchie. Pašeráci sice fungovali i v době první republiky, ale vzhledem k politickým a ekonomickým událostem byla jejich činnost značně omezená. Po druhé světové válce, přesněji po převzetí moci komunisty v roce 1948, vznikla pro pašeráky v uvozovkách nová komodita. Byli to lidé, kteří utíkali před komunisty na západ a často volili šumavskou cestu. Hranice v této době chránili pohraniční útvary Sboru národní bezpečnosti a od roku 1951 na základě zákona o ochraně státních hranic nově vznikla pohraniční stráž. Před rokem 1952 byla hranice ještě relativně prostupná, ale už tehdy postupně vznikaly ploty z ostnatého drátu a minová pole. Na hranicích jsme v této době mohli potkat dva druhy těchto pašeráků: agenty chodce a krále Šumavy. Agenti chodci byli českoslovenští emigranti, kteří na konci 40. let utekli do západních zemí a které zrekrutovala americká zpravodajská služba Counterintelligence Corps, zkráceně CIC, ze které se později vyvinula dnešní CIA. Přecházeli ilegálně státní hranici do Československa a plnili rozmanité úkoly. Často však byli špatně vyškolení a velice těžko odolávali rozsáhlé síti státní bezpečnosti. Název agenti chodci pochází ze spisů státní bezpečnosti.
sami agenti si říkali kurýři nebo kopečkáři. Pro tyto osoby měla státní bezpečnost zvláštní tajnou věznici, která fungovala v letech 1951 až 55 a nacházela se v Praze Bubenči. Králové Šumavy je v širším smyslu označení pro místní pašeráky působící v oblasti Šumavy. V užším slova smyslu se označení Král Šumavy používá pro převaděče, kteří na Šumavě ve 40. a 50. letech pomáhali uprchlíkům nebo právě agentům chodcům proniknout přes západní hranici. V tom úplně nejužším smyslu je Král Šumavy čestný titul pro ty nejlepší z nich. Nejznámějšími králi Šumavy byli Josef Hasil a Kilián Novotný. Agenti chodci a králové Šumavy sice vzájemně spolupracovali, ale širokou veřejností bývají často tito lidé spojováni v jeden celek nebo zaměňováni. Asi nejznámějším králem Šumavy je Kilián Novotný. Narodil se v roce 1905 v obci Nové Hutě v dnešním okresu Prachatice do smíšené česko-německé rodiny. Byl synem pašeráka a od svých 9 let se svým otcem učil poznávat každý lesní kout, rašeliniště a také státní hranici. Vyučil se řezníkem a následně absolvoval základní vojenskou službu u pěšího pluku v Českých Budějovicích. Poté se oženil a měl 2 dcery. Pašerákem se stal již v době první republiky, kdy používal přezdívku Dlouhý Hans, aby zmátl finance. Byl totiž menšího vzrůstu. V té době chránila státní hranice takzvaná finanční stráž řízená ministerstvem financí. Začal u zmiňovaného brazilského tabáku a během své kariéry přes hranici propašoval kdeco: jehly, nitě, zapalovače i šicí stroje. Své trasy často měnil a všechny měly okolo 30 kilometrů. Často využíval trasy přes Knížecí Pláně a přes chaloupky u obce Bučina. Financové a četníci se jej marně snažili dopadnout. Četnické hlášení nám o těchto pokusech zanechalo toto svědectví. V noci 27. ledna 1933 přistihli četníci Kiliána a Jana Fastnera v domě Evária Petličky v Podhorsku, číslo popisné 42, jak zde prodávají pašovaný sacharin. Kilián vrazil loktem do břicha praporčíka Fabriciuse a vyběhl z domu ven, kde sice uklouzl na ledu a upadl, ale ihned se mu podařilo vstát a utéct do blízkého lesa, kde zmizel. V roce 1938 obsadila německá říše Sudety a Kilián musel v roce 1940 narukovat do německé armády, kde musel trpět posměšky pro svůj český původ. Nikdy nesympatizoval s nacismem a jeho matka byla během války několikrát zatčena gestapem. V armádě byl zařazen k válečnému námořnictvu. Když v roce 1943 potopili loď, na které sloužil, tak strávil 6 hodin v ledovém moři, než byl zachráněn britskými námořníky. Do roku 1945 pobýval v britském zajetí, odkud se mu na konci války podařilo uprchnout a vrátil se zpět na Šumavu. Válka skončila a nastaly nové pořádky. Novotní byli jako německá rodina vysídleni a v roce 1946 se usadili v bavorském Rerenbachu, kde Kilián zprvu pracoval jako řezník. Poté si otevřel vlastní obchod s palivovým dřevem a postavil zde dům. Stále však čas od času pašoval zboží. V roce 1947 začali z Československa utíkat lidi, kteří měli problematickou minulost z dob protektorátu. To byli první lidé, které převáděl. V roce 1948 se moci v Československu chopili komunisté a začali utíkat i lidé dosud bez úhoní. V této době začal Kilián převádět prakticky denně a později sdělil, že během života přešel hranici celkem 2000krát. Někteří převedení se později s Kiliánem vraceli jako agenti chodci. Celou tuto věc sledovali i tajné služby a brzy Kiliána kontaktoval příslušník americké CIC pod krycím jménem James Williams. Nabídl mu spolupráci při převádění agentů do Československa a uprchlíků do Bavorska a on souhlasil. Do této doby chodil neozbrojen, ale nyní chodil s pistolí. Není ale znám případ, že by Kilián někdy střelnou zbraň použil.
V té době hlídali západní hranici příslušníci pohraničního útvaru SNB 9600. Od emigrantů si nikdy nebral peníze za převod, přijímal pouze nabídnuté dary. Vyplácelo CIC, ale prý nešlo o obrovské sumy. Sám Kilián si trvale přivydělával pašováním cigaretových papírků, zapalovačů nebo jehel. Často využíval starou pašeráckou cestu, kterou státní bezpečnost ve svých spisech nazvala Kanál 54. Trasa začínala nedaleko Vimperka, kde stával hostinec manželů Koubových, kteří u sebe běžence přechovávali. Někdy také přespávali v nedaleké samotě u Josefa Peka. Poté se vydali do údolí Voliňky, kterým vedla železniční trať. Té se drželi až k Medvědímu potoku a trať přešli v nedalekém lese. Prošli kolem Brložského jezírka, vystoupali k Michlově huti a od té přes vrch Kamená. Přešli silnici mezi Novým Světem a Šindlovem, ale poté museli překonat Chalupskou slať. To je ten slavný močál z filmu Král Šumavy. Chalupská slať je široká asi půl kilometru a Kilián přes ní přecházel, aby si zkrátil cestu a nemusel celou slať dlouze obcházet a také především, aby se vyhnul hlídkám na silnici. Za slatí vystoupal k Jánské hoře, po jejímž jižním svahu se dostal do údolí Teplé Vltavy. Pod Jánskou horou byl nejnebezpečnější úsek trati. Dřevěný mostek přes Vltavu. Pokud to šlo, Kilián řeku přebrodil, když ale byla rozvodněná nebo příliš ledová, přecházel přímo přes mostek. Poté po severozápadním svahu Stolového hřbetu. Ke státní hranici se dostal pod vrcholem Stráž, poblíž pramenů Vltavy, a hranici překonal východně od vrcholu Sedmi skalí, kde přes hranici vede stará pašerácká stezka. Na bavorském území bylo třeba se vyhnout i německým pohraničním policistům, kteří nebyli o akcích CIC informováni. Kiliánova skupina musela projít podél potoka Režbach k vodní nádrži Režbach-Klause, kde už skupinu převzali Američané. 5. května 1950 podnikl Kilián svoji poslední cestu a již v Bavorsku ho někdo prozradil. Státní bezpečnost měla své lidi i tam. Již zmíněným kanálem 54 vedl 3 agenty CIC a na skalce zvané Pivní hrnec na ně čekali příslušníci SNB. 4členná skupina překročila hranici a v 9 večer došli k dřevěnému mostku přes Vltavu. Těsně před mostkem na ně bez varování SNBáci spustili palbu ze samopalů a vystřelili i světlice. Kiliána zasáhli střely do hrudi. Agenti se rozběhli přes mostek a zmizeli ve tmě. Kilián využil starou pašeráckou lest. Začal křičet a přesvědčil tím pohraničníky, že je na smrt zraněn. Zafungovalo to a pohraničníci se pustili za agenty. Kilián se stejnou cestou dostal zpět do Bavorska a těsně za hranicí skolaboval. Byl by umřel, ale našla ho hlídka americké armády. Byl převezen do vojenské nemocnice v Grafenau. Agenti byli následně pochytáni. 2 z nich byli odsouzeni na doživotí a 3. dostal trest smrti. Na hranici se už nikdy nevrátil. Založil dřevařskou firmu a v roce 1957 na něj státní bezpečnost páchala atentát, který přežil. O 10 let později firmu prodal a šel do důchodu. Zemřel v roce 1977 v nemocnici ve Waldkirchenu a je pochován v bavorském Rehrenbachu. Právě postřelením Kiliána pomyslně skončila dlouhá tradice šumavských pašeráků. Současně s ní částečně zemřelo i pohraničí. Mnoho vesnic bylo vysídleno a zničeno, právě kvůli hraničnímu pásmu. Dalším známým králem Šumavy a současně agentem chodcem je Josef Hasil. Narodil se v únoru 1924 v obci Zábrdí nedaleko Prachatic. Vyrostl v chudé a početné šumavské rodině. Měl 3 bratry a 4 sestry. Otec brzy od rodiny odešel a o všechno se starala matka. Musel se svými sourozenci pomáhat financovat domácnost a zanedbával tedy vzdělání. Po obsazení Sudet v roce 1938 odešel do bavorského Pasova, kde byl následně totálně nasazen. V rámci totálního nasazení vyměňoval koleje a hloubil a betonoval klikaté zákopy. Zažil tam velice nepěkné věci, bídu a ponižování. V lednu 1945 odjel na dovolenou domů a už se zpět do Německa nevrátil. Stal se partizánem, stejně jako jeho bratr. Společně chránili se zbraní v ruce místní obce a jejich obyvatele
před rabováním ustupujících německých vojsk. Poté zažil osvobození americkou armádou ve své rodné obci. Díky své partyzánské knížce se v roce 1947 přidal do nově vzniklého, tehdy ještě demokratického Sboru národní bezpečnosti a úspěšně absolvoval policejní školu v Protivíně. V lednu roku 1948 se dostal do pohraničního útvaru v česko-rakousko-německém Trojmezí v dnešním okrese Český Krumlov. Zde nechal projít mnoho uprchlíků a některým i aktivně pomáhal. Důvodem jeho jednání bylo rozčarování z komunistického převratu v únoru roku 1948. Hasila po 3/4 roku převádění oslovil jeho kamarád, který chtěl pomoci manželům Forštovým a zdravotní sestře Aně Bezecné. 20. října 1948 byl na Šumavě už sníh a ten den se vydali na cestu. Čekalo je dost nepříjemných faktorů. Neznámý terén, mlha, oslepující vánice, příkré srázy, velké zatížení i přechod během Josefovy pracovní doby, takže na přechod neměli dostatek času. Šel s ním také syn obecního strážníka a zásobovatel kuchyně SNB Zdeněk Vileta. Postupovali směrem na Trojmezí a za Plešným jezerem už Hasil cestu neznal. Navigovat musel Vileta. Nakonec uprchlíky převedli. Cestou zpátky narazili na německého civilistu, který se jich ptal, co tam dělají. Hasil mu německy řekl, že převedli uprchlíky a teď se vrací zpět do Čech. Muž jim nabídl, že je odvede do německého vnitrozemí. Vileta souhlasil a Hasil se tedy vracel sám. Netušil však, že se právě střetli s německým celníkem. Ten se vrátil a na překvapeného Hasila namířil pušku. Hasil mu ji vytrhl a nastal souboj, ve kterém ho přemohl. Sebral mu zásobník a začal utíkat do Čech. Na cestě do jednoho údolí narazil na domek u silnice, ve kterém se svítilo. Naprosto vyčerpaný požádal místního Josefa Maroka o trochu vody a poté usnul. Ten ho pak udal. Byl převezen do vojenské věznice na Hračanech, kde ho estébáci byli a ponižovali. Vileta byl mezitím úředně vrácen z Bavorska zpět do Československa. Hasil popisoval, že jeho přítel byl bit více než on sám. Estébáci ho bili tak, že několik dní nemohl ani mluvit a vyrazili mu zuby. Ve vězení byl společně s piloty, kteří v Británii bojovali proti nacistům, ale také se známým generálem a legionářem Heliodorem Píkou. Mnoho z nich, včetně generála, byli popraveni. Sám Hasil byl odsouzen v únoru 1949 k 9 letům vězení. Odsoudil ho nechvalně známý soudce a prokurátor Karel Vaš. Byl převezen na Mostecko, kde pracoval u napojování a odpojování linek vyváženého uhlí. Poznal se tam s bývalým vojákem Antonínem Vítkem a začali plánovat útěk. Když si vyhlídli místo k útěku, tak den před jejich akcí utekl stejnou cestou nějaký štábní kapitán Černý. Nakonec si vyhlídli slabé místo při výměně stráží a společně 9. května 1949 utekli. Hasil popsal, že ten den byla velmi jasná noc a špatně se jim schovávalo. Cestovali přes Žatecko na Plzeňsko a odtamtud do Hasilova rodného kraje. Tam pobyli asi měsíc a vzali sebou Hasilova bratra Bohumila. Po cestě jim pomáhalo mnoho lidí, kteří je ukrývali ve svých domech. Poté překročili hranici do Německa. Vydali se do Mnichova a spolu s bratrem vstoupili do služeb již zmiňované CIC. Spolupracovali s píseckou odbojovou skupinou zvanou 3. osvobozovací boj. V této době si v Čechách vytvořil síť informátorů, kteří mu pomáhali s organizací útěků emigrantů. Mezi informátory byli i někteří SNBáci a vojáci. Převáděl uprchlíky ze Šumavy až do Německa. V této době ho začali pro jeho nepolapitelnost nazývat králem Šumavy. Při převodech mu velice pomáhala jeho malá výška, 162 cm a výborný sluch. 13. září 1950 převáděl společně se svým bratrem Bohumilem, který znal perfektně terén kolem Českých Žlebů. Někdo je v jejich zpravodajské síti ale prozradil. Bohumil, který byl od Josefa vzdálený asi 50 metrů, byl najednou pokropen dávkou ze samopalů. Josef vystřelil tím směrem několik dávek ze svého samopalu a poté utekl. Josef doufal, že se Bohumil vrátí, ale už se nikdy nevrátil. Hranici poté překročil i jeho bratr Julius a do Čech už se nikdy nevrátil.
Na rodinu Hasilových v Československu dopadly tvrdé represe. Jeho maminka i sourozenci skončili ve vězení, kde strávili několik let a následně byli přesunuti do Pardubic na nucenou práci. V roce 1953 byla železná opona již natolik nepropustná, že se Hasil rozhodl svoji převaděčskou činnost ukončit a pro CIC pracoval už jen v Bavorsku. V roce 1954 odešel do Spojených států. Doletěl do Bostonu a se svými přáteli se setkal v New Yorku. Odtud se vydali do kanadské Alberty, kde žil jeho bratr Julius. Chvíli žil v Kanadě, kde nejdříve oškraboval zmrzlé kosti jako pomocník řezníka a vystřídal zde mnoho manuálních zaměstnání. Společně s bratrem zde chtěli založit pilu, což jim ale nakonec nevyšlo. Odstěhoval se do Chicaga a uchytil se v automobilovém průmyslu jako kreslič ve společnosti General Motors. Do Československa se vrátil až po revoluci a svoji maminku již nikdy nespatřil. Zemřela v roce 1972. Dne 28. října 2002 byl prezidentem Václavem Havlem vyznamenán medailí za hrdinství. Zemřel 15. listopadu 2019 v americkém Chicagu. Původní film Král Šumavy z roku 1959 je typický komunistický film, ve kterém jsou hlavní hrdinové pohraničníci, kteří likvidují zlé narušitele hranic. Každopádně se ale nejedná o nepovedený nebo naivní film. Z pohledu tehdejší doby jde o zdařilý snímek, který má symbolizovat hrdinskost a pevnost charakteru v protikladu s morální zkažeností. Sledujeme zde osudy jednotky pohraničníků, kteří pátrají po převaděčích. Příběh je fikce vycházející ze života Novotného, Hasila a dalších převaděčů a agentů. Film je takový záhadný a tajemný a rozhodně nenudí. Pokud vás toto téma zaujmulo, tak se na film určitě podívejte. Odkaz na ukázku naleznete v popisku videa. V roce 2002 vznikla třídílná minisérie s názvem Král Šumavy – Fantom temného kraje. Vychází letos 9. prosince a budete ji moct sledovat na Vojo. Popisuje osudy Josefa Hasila od začátku, jak se z obyčejného kluka stal v podstatě nepřítelem státu číslo 1. Nový film nám nejspíš poskytne lepší pohled na pohraničníky a převaděče a ukáže nám, že jejich svět nebyl černobílý a nešlo o pouhý boj mezi dobrem a zlem. Jsem docela zvědavý na nové zpracování. Rozhodně tedy čekejte něco jiného než pouhý remake filmu z roku 1959. Odkaz na trailer taktéž naleznete v popisku videa. Po plném zavedení nepropustné železné opony v polovině 50. let pašeráci postupně vymizeli a tím zanikla jejich staletá tradice. Po pádu železné opony v roce 1989 se Česká republika integrovala do schengenského prostoru a jejich služeb na Šumavě již nebylo potřeba. A jsme na konci vyprávění šumavského příběhu. Snažil jsem se toto téma uchopit takzvaně od A až do Z a nechtěl jsem se zaměřit pouze na výsek králu Šumavy ze 40. a 50. let. Zajímá mě, jestli jsem vám dokázal tuto tématiku více přiblížit a odnášíte si z videa nové poznatky. Můžete mi to napsat zde do komentářů nebo třeba na Instagram. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr a budu se těšit u dalšího videa.